Dobrý den. Dnešním tématem a další kapitolou z elektroniky budou stejnosměrné napájecí zdroje. S těmi se můžeme setkat v mnoha situacích, jsou v podstatě vnitřní součástí většiny elektronických zařízení, anebo také externí součástí, viz adaptér k tiskárně, adaptér k notebooku, adaptér k modemu či nabíječka telefonu. Napájecí zdroj stejnosměrný. Jak takový zdroj vypadá úplně hrubě blokově, tak začnu tím nejjednodušším. Vstup má 230 V střídavých. V dnešní době to ani nemusí být 230, bývá to třeba 100 až 240 V střídavých, 50 až 60 Hz. To proto, aby to fungovalo na celém světě. V Americe mají 120 V, 60 Hz a tak dál. Tenhle ten přívod přivedeme do krabičky napájecí zdroj. No a co bude na výstupu? Nějaké malé stejnosměrné napětí. Naprosto různé. 3 V, 5 V. Nejčastější USBčko, 12 V, 24 V, 48 V, což je třeba napájení switchů, POE a tak dál. Můžeme si vymyslet jakékoliv číslo, viděl jsem modemy, routery, switche napájení 9, 7,5 V, může to být celá různé. Tak a jak tedy udělat z těch střídavých 230 nebo jiných malé stejnosměrné napětí? Na to jsou dvě principiální metody. Jsou to lineární spojité zdroje anebo spínané zdroje. Tak, my se postupně budeme věnovat obojím. Začneme principem lineárního spojitého zdroje. Tak, v zásuvce máme napětí v České republice 230 V 50 Hz. Co my s ním potřebujeme udělat? No, my ho potřebujeme nejdříve zmenšit. Na něco, s čím si umíme elektronicky lépe poradit. Na zmenšování, samozřejmě i na zvětšování, ale to tady v tom případě asi není náš případ. Na zmenšování střídavého napětí slouží transformátor. No tak první blok bude transformátor. Takzvaný síťový transformátor. Druhý blok bude usměrňovač, tedy obvod, který nám odstraní záporné půlvlny nebo je přehodí nahoru. Když si vzpomeneme na použití usměrňovací diody, tak základní usměrňovací obvod už známe. Těch usměrňovačů je samozřejmě mnohem víc. V usměrňovači se používají diody, proto tady do toho blokového schématu nakreslím diodu. Tady bude usměrňovač. Za usměrňovačem už je napětí pouze jedné polarity, například plus, ale stále ještě není stejnosměrné, pulzuje. Takže já ho musím vyhladit. Pro vyhlazování se používají filtry, zejména z kondenzátory, RC filtry, takže tady bude vyhlazovací filtr. To vyhlazené napětí už je podstatně lepší, ale ještě pořád to není to, co bych si přesně představoval. Je to reálný zdroj napětí, takže on bez zátěže bude mít třeba 9 V, při jmenovité zátěži třeba 5 a při lehkém přetížení třeba 4.
Já bych ale potřeboval, aby to mělo celou dobu právě 5 voltů až do jmenovitého proudu. Takže tady bude takzvaný stabilizátor napětí, který mi to napětí udrží na konstantní hodnotě. Vzpomeňme si na použití diod. Na podzim jsme to probírali, základní stabilizační obvod používal Zenerovu diodu. Vyspělé stabilizátory sice jsou složitější, ale vesměs uvnitř vždy používají Zenerovu diodu, takže ji tady použiju v blokovém značce. Stabilizátor. No a tady bude nějaké malé stejnosměrné napětí a protože je tam stabilizátor, tak to napětí se nebude měnit při různém odebíraném proudu. Co z toho vyplývá? No, že ta věc se bude chovat jako ideální zdroj napětí. My jsme si někdy na začátku roku říkali, že ideální zdroj napětí nelze zkonstruovat, že by potřeboval nekonečný výkon. Ano. Samozřejmě vzhledem k definici ideálního zdroje napětí, to je pravda. Ovšem, pokud ten ideální zdroj napětí bude pracovat jenom do nějakého jmenovitého proudu, daného výrobcem toho zařízení, tak samozřejmě nepotřebuje nekonečný výkon a tudíž lze vyrobit. Co všechno se může stát po překročení jmenovitého proudu a tedy přetížení toho ideálního zdroje? No, tím zakončím dnešní povídání, mohou nastat 3 možnosti. První možnost, ten obvod schoří. Některá ze součástek to tepelně nevydrží a spálí se. Druhá varianta, ten obvod plynule přejde do režimu reálného zdroje. To znamená, jeho napětí začne plynule klesat. A třetí varianta, výrobce a tvůrce myslel na to, že by to mohlo schořet a dal tam nějaké jištění, ať už klasickou pojistku nebo nějaké elektronické jištění. Takže v případě překročení maximálního dovoleného proudu se ten zdroj prostě vypne. Takže ideální zdroj napětí s omezením na nějaký konkrétní maximální dovolený proud a dovolený výkon zkonstruovat lze a je to právě takovýto lineární spojitý zdroj se stabilizátorem napětí na konci. Děkuji za pozornost.